Takže dobré dopoledne nebo poledne. Vítám vás na další přednášce cyklu, který je pořádán v rámci Týdne humanitních věd. Toto dnešní téma, které zde budeme prezentovat s kolegyněmi, ovšem samozřejmě nespadá do baroka. Jakkoliv můžeme říct, že je jedna z žen, o které budeme mluvit, se přece jenom ve svém bádání alespoň částečně baroka dotýkala. Já se jmenuji Libuše Hečková a jsem v současné době ředitelkou Ústavu české literatury a komparatistiky a vedle mě sedí moje drahé kolegyně Marie Bahenská, doktorka Marie Bahenská z Masarykova ústavu Akademie věd a vedle Marie Bahenské sedí profesorka Dana Musilová z Univerzity Hradec Králové z katedry historie Filozofické fakulty Univerzity Hradec Králové. My jsme tady ve třech, protože v poslední době my jsme byli v podstatě trochu požádány, abychom do Týdne humanitních věd také přinesli nějaký aspekt bádání, které se úspěšně v Čechách na filozofických fakultách, ale nejenom na filozofických fakultách, myslím, že ve vědě vůbec rozvíjí. A to je bádání, které se dívá genderovou optikou. My tři spolu velmi dlouhodobě spolupracujeme a vlastně máme za sebou sledování pohybu žen ve veřejném prostoru. Začali jsme feministickým myšlením a vůbec emancipačními procesy a tím političkami, abychom se posléze podívali na práci žen, tak jak postupně nabývala charakter, jaký známe dnes. A naším posledním velkým projektem, který nyní dokončujeme, respektive jsme ho dokončili a velmi záhy vyjde kniha, je naše bádání v oblasti toho, jak ženy vstupovaly do vědy, jaké je čekaly překážky a co to vlastně je věda v tom moderním pojetí a jakou roli specifickou nebo méně specifickou v něm mohly hrát ženy. Naše společné bádání je historické. Já, ačkoliv jsem tedy literární historička, tak už léta fušu tady do tohoto oboru. A takže jsme moc rádi, že jste si na nás udělali čas a zkusíme vám vlastně náš projekt představit v takové krátkosti s těmi nejdůležitějšími projevy, které se byly i pro nás velmi, velmi překvapivé. Takže název naší knihy se jmenuje Hlavním vchodem do vědy s podtitulem Uvozovky, že nám žádný obor vědecký od přírody není uzavřen, což je citát z odpovědi profesora Františka Pastrnka, což byl lingvista, etnograf, historik, na otázku Sdružení akademicky vzdělaných žen významným profesorům první republiky, co si myslí o možnosti žen pracovat ve vědě, studovat a zdali existuje nějaké omezení pro ženy pracující ve vědě. Jak vidíte, František Pastrnek odpověděl velmi jednoznačně a nebylo pro něj vůbec žádným problémem přijmout to, že ženy do vědy vstupují i na akademické úrovni, že vstupují do univerzit jako asistentky, docentky a posléze profesorky, že jejich bádání je opravdu relevantní. František Pastrnek nebyl sám, který měl tento náhled na své kolegyně na vysoké škole, na všech univerzitách, které v Československu byly. Ale zároveň to nebylo tak samozřejmé, tento postoj. Vedle Pastrnka můžeme třeba jmenovat Bohumila Bičovského, což byl matematik ve své době, který také jako velmi mu připadalo logické, že ženy pracují na univerzitách a ženy bádají. A je třeba říci, že univerzitní profesoři se dělili na dvě části, ty, kteří velmi silně pochybovali o tom, že žena je schopná vůbec akademicky pracovat. To byli ti,
kteří se velmi zhlédli k dobových sociologických, psychologických a psychoanalytických a jiných fyziologických teoriích, pro které bylo jasně dáno, že žena je fyziologicky slaboduchá, tedy že její konstituce fyziologická ji neumožňuje nějakým způsobem vlastně docílovat vynikajících intelektuálních výstupů. Co za první republiky již nebylo tak úplně přijatelné a máme tady řadu žen, které prostě vědecky pracovaly a řadu mužů, řadu profesorů univerzit, kteří jejich výzkum podporovali. Začínáme takto tímto citátem a ještě bych chtěla dodat, že nás samozřejmě by mohlo zajímat to, kam až jsme to dovedli dnes, ale to je úplně jiný výzkum a proto naše bádání o ženách ve vědě, prvních ženách ve vědě, končí rokem 1945. Co ještě vidíte na obrázku, a to je velmi důležité, já nevím, jestli je to dobře vidět, ale to je z roku 26, evidentně je to tam napsáno, ale je to setkání týmu Jaroslava Hejrovského v jedné z laboratoří na univerzitě. Čili toho týmu, který přinesl české vědě jedinou Nobelovu cenu v oblasti přírodních věd. A jak vidíte, ty ženy nejsou laborantky, to jsou skutečně Hejrovského asistentky. A mezi nimi najdete Jarmilu Petrovou, což byla průkopnice společně s Hejrovským, kterou on si zvolil do svého týmu, jednou ze zakladatelek nové fyziky, té chemické fyziky, radiofyziky, která studovala ve své době v Max Planck institutu v Berlíně u Lise Meitner a byla skutečně u základů nové fyziky, tak jak ji známe dnes. Mezi dalšími Hejrovského spolupracovnicemi byste tam našli další vynikající fyzičky, nebo můžeme říct nové fyzikální chemičky, které se postupně střídaly u Hejrovského, protože Jaroslav Hejrovský byl typický příklad vědce mladého, který nebyl ochoten se smířit s tím, že existuje genderové rozdělení intelektu a rozhodně, že neexistuje genderové rozdělení věd. A bylo pro něj zcela přirozené, že si jako své asistenty, asistentky volili ty, kteří byli prostě nejlepší. A co bylo cílem našeho projektu? Cílem našeho projektu bylo tedy, jak už jsem řekla, zmapovat vstup těch prvních žen, osudy prvních profesorek a prvních docentek. A dále bylo pro nás podstatné zjistit, co to vlastně ta vědkyně je, co znamená práce v akademickém provozu a co jsou vlastně ta vědecké instituce, jak tomu máme rozumět. A zároveň jsme si dali za cíl pokusit se nalézt důvody, proč žen, které se staly nakonec profesorkami a nebo docentkami do roku 1945, bylo vlastně tak málo, jako vidíte za chvíli. Dále jsme chtěli se podívat na tom, co vlastně ženám umožňovalo vstup na akademickou půdu, protože to opravdu nebylo vůbec jednoduché. A posledním naším cílem bylo najít to, jak vlastně ženy ve vědě byly vnímány společensky. Všechny tyto otázky jsou poměrně komplexní. Naše kniha se snažila být komplexní a snad ten náš výzkum je komplexní, ale jak se ukázalo, je to příliš komplexní na to, aby to mohlo být všechno vyřešeno během tak krátké doby a během jednoho projektu. Čili je to veliký, rozsáhlý terén, který je námi nabídnut historické a vůbec širší české společnosti, aby se vlastně na tuto problematiku podívala znovu. A jedním z nejdůležitějších věcí, které jsme objevili během našeho bádání, je to, co už jsem naznačila, že vědu nezačaly dělat ženy v těch takzvaných feminních oborech, jak by se mohlo třeba zdát
i dneska, že existují jakési obory, kde pracuje více žen a obory, kde pracuje žen méně, nebo že ženy jsou méně schopnější matematičky, případně fyzičky. Není tomu prostě tak. A naopak, právě to byly přírodní vědy, fyzika, chemie, nová fyzika, chemie, techniky, a to je velmi zajímavé, technické univerzity, že a na nich pracující nové ženy, které umožňovaly, že nám mnohem snazší vstup do vědy a dělali jim mnohem méně překážek. Je třeba říct, že nejhůře se ke svým ženám více či méně chovala filozofická fakulta poté, co byla rozdělena na přírodovědeckou a filozofickou fakultu v roce 1920. Historici byli velmi nepřátelští svým mladým ženám, těch žen, které skutečně dospěly do nějakého vysokým postům bylo málo, jakkoliv máme jednu z prvních profesorek historičky. Ale také byly zajímavé to, že tam nenacházíte všechny možné filoložky, kterých bylo také velmi málo, které se dostaly na vysoké posty a mohly rozvinout akademickou kariéru, většinou a často spíše končily v knihovnách, protože, a to nebylo proto, že knihovny byly feminní jako dnes, feminizované jako dnes, ale protože představitelé knihovní vědy se domnívali, že typickou charakteristikou ženy pro bádání v knihovně je to, že je velmi pořádná, velmi přesná, a proto se hodí pro bádání knihovnické, proto se hodí pro vysokou i odbornou práci knihovnickou. A do knihovny, vlastně, když chcete sledovat osudy českých filoložek a historiček, musíte nutně zajít a musíte sledovat, co se s nimi dělo v knihovnách a jaké významné posty právě v knihovnách mezi válečné době tyto knihovnice získaly. Takže to byla jedna z našich největších překvapení. Druhá věc, o které budeme mluvit, je velmi důležitá pro nás. Nejde jenom o rodinu, ze které se tyto nové ženy přicházely, ale jde hlavně o to, jaké měly své podporovatele, jaké měly své školitele, jaké měly své mentory, nebo tutory, jak se říká dneska, a co vlastně oni pro ně mohli udělat a jak moc za nimi stáli. V tomto ale nebyly ženy jiné než muži, protože vždycky do roku 40 až do roku 45 dlouze, ale je to pořád stejné, záleželo na tom, kdo za vámi stál a jaké podmínky vám poskytl, jako nejenom pomocnou ruku, ale jak vás včlenil do svého vlastního výzkumu a případně jaký možný výzkum vám navrhl. Tak já bych teď poprosila kolegyni Musilovou, zdali by nám řekla, kdo jsou tedy ženy ve vědě. Tak, my jsme tedy pracovali s takovou jako výchozí teorií, která souvisí s tím, že vlastně moderní věda je institucionalizovaná. To znamená, během druhé poloviny 19. století se usídla především v institucích, prioritně na univerzitách. To přetrvalo potom i po roce 1918. Univerzity byly vlastně klíčovými institucemi základního výzkumu především, ale po vzniku Československa vzniká celá řada jednak vědeckých ústavů a jednak i výzkumných ústavů, vesměs tedy zřízených na základě zákona a organizovaných a finančně podporovaných státem. Některé z těchto ústavů vlastně existují dodnes, jako třeba archeologický ústav, orientální ústav, byly posléze včleněny vlastně v první polovině 50. let do Akademie věd. A z těch výzkumných ústavů určitě budete znát Státní zdravotní ústav například, který vlastně existuje od první poloviny 20. let, nikdy nepřerušil svou činnost a existuje dodnes a stále sídlí v té jedné a té samé budově na Vinohradech. Některé z těch ústavů, právě třeba orientální ústav, vlastně sloužil i státu jako jakési expertní pracoviště, protože jedním ze zájmových oblastí vlastně zahraniční politiky československé byl právě Orient. Takže některé ty ústavy, například Sociální ústav Republiky Československé, třeba, který bohužel byl zrušen za druhé světové války nacisty a už nikdy nebyl obnoven, tak to bylo špičkové expertní pracoviště třeba pro sociální politiku.
Pokud se týká žen, tak vlastně ženám jednak se otevřely tedy univerzity, ale i právě tyhle ty výzkumné, různé výzkumné ústavy. To znamená, že tady byl mnohem větší prostor pro uplatnění absolventek vysokých škol. A co pomohlo úplně nejvíc, byl vlastně vznik nových univerzit v Brně. To znamená Masarykovy univerzity, Vysoké školy zvěrolékařské a Vysoké školy zemědělské, protože právě zejména té Masarykově univerzitě nalezlo uplatnění velké množství žen. Řada z nich přicházela třeba i z Prahy zpočátku, teprve ve 30. letech většinou to byly absolventky Masarykovy univerzity. A vůbec největší uplatnění na té Masarykově univerzitě měly ženy na lékařské fakultě. Jedna, který v teoretických oborech, tedy, ale to bylo méně, ale hlavně bylo právě potřeba hodně asistentů, asistentek ve fakultních nemocnicích. Takže tam vlastně se řada těchto žen uplatňuje. To též platí pro Vysokou školu zemědělskou a zase u té Vysoké školy veterinární tam je zajímavé to, že nepřijala vlastně žádnou asistentku v období první republiky, ale za to první absolventku, kterou vychovala, tak se velmi výrazně uplatnila vlastně potom ve výzkumu, v aplikovaném výzkumu při výrobě seračkovacích látek v Bohumili, což je teda kousek od Prahy. Bohužel už tento ústav neexistuje, nešťastnou privatizací v roce 1993 zanikl. Takže tam jedna z těch absolventek, který Marie Hromádková Sviráková pracovala. Takže to jsou tedy univerzity, potom tedy výzkumné ústavy, dále to jsou různé vědecké společnosti, tam se ovšem ženy dostávaly poměrně obtížně, tam hodně ta místa byla obsazena muži, ale pak jsou tady další instituce, kolegyně už hovořila o knihovnách, měla tím na mysli především univerzitní knihovny tedy, nejvíce samozřejmě ta pražská, ale byly ženy i v Brně, v Bratislavě, ale jenom teda v Praze a v Bratislavě dosahly tedy pozic knihovních radů. Tady v Praze jich bylo víc, v Brně tedy byla jedna, která potom posléze i po druhé světové válce tu knihovnu nějakou dobu řídila univerzitní v Brně. No a potom samozřejmě muzea a galerie. Protože vlastně muzea i galerie přecházejí v období první republiky od pouhé sbírkotvorné činnosti, to znamená zhromažďování nejrůznějších artefaktů, tak přistupují k jejich zpracování vlastně a prezentaci. To nebylo úplně předtím obvyklé a právě tady v tom zpracování a zejména té prezentaci zase otvírá prostor vlastně pro absolventky vysokých škol. Tenhle ten přístup vlastně je specifický, který jsme zvolili, tedy specifický hlavně pro jako německou historiografii, rakouskou historiografii, kdežto třeba v té anglosaské historiografii, tam jsou k tomuto mnohem benevolentnější, tam vlastně zahrnují třeba i jako ženy, které se věnovaly vědě soukromně nebo o vědě psaly, ale tohle jako je přístup, který se domnívám, že ve vztahu k moderní vědě není úplně opodstatněný, protože opravdu tam vlastně moderní věda je založená na existenci institucí, podstatné se dělá v těch institucích. Pak je tedy ještě jedna specifická skupina, kterou bych zmínila, která taky je mimo tu skupinu námi, ale zmínila bych, protože není úplně neobvyklá, a to jsou manželky vědců. Ono se totiž velmi často stávalo, že vlastně ty asistentky přišly na tu univerzitu a uzavřeli posléze sňatek se svým mentorem nebo se svým učitelem a většinou tedy z té jako vědy odcházejí a stávají se těmi pomocnicemi. Tak tyto ženy také jsou zmíněny potom v té knize. Samozřejmě tyhle ty příběhy v té knize zmíněny jsou samozřejmě, ale tyto ženy jako jsou do té vědy započítány, ale jenom po tu dobu pochopitelně, kdy na těch univerzitách nebo na těch výzkumných ústavech působili. Tak to tedy k tomu, koho považujeme za vědkyně v kontextu vlastně našeho projektu. Jenom my jsme tak jako celkem, jak už příliš dlouho nad tím pracujeme, tak jsme zapomněli vám říct možná něco, co asi víte, co se nám zdá běžné, ale vysoké školy, všechny vysoké školy se otevřely ženám teprve s první republikou, myslím tedy všechny. Samozřejmě ženy vstupovaly do univerzit už dříve, ale a jednu z
úplně prvních absolventek Filozofické fakulty vám nyní představí Marie Bahenská. Dobrý den. Já bych možná trošku před tu Marii Zdeňku Baborovou přidala několik informací, které souvisí s tím, co teď kolegyně zmiňovala. My jsme si definovali, koho považujeme za vědkyni, v jakých ústavech nebo v jakých institucích ty vědkyně působily, ale základním předpokladem k tomu, abychom sledovali tu hierarchii od asistentek, docentkám a profesorkám, bylo vychovat vůbec generaci prvních absolventek univerzit, což mnohdy byly ženy, které vědecké ambice neměly, jejich kariéra skončila absolvováním vysoké školy a pak hledali zaměstnání velmi často jako učitelky, překladatelky nebo v nějakých, řekněme, svobodných profesích, jak se těmhle zaměstnáním říkalo. Přístup na univerzity opravdu trval relativně dlouho. Od roku 1897 v rámci rakousko-uherské monarchie byly otevřeny fakulty filozofické, od roku 1900 medicína a jak už tady zaznělo, to byly vlastně až do první světové války v našem prostoru geografickém jediné dvě fakulty otevřené nebo přístupné, dostupné ženským studentkám, ženám, dívkám. Až po roce 1918 se to spektrum rozšiřuje na další obory, o nichž tady byla řeč. Já bych se zmínila právě o té skutečně první absolvence, první ženě, která promovala v pražském Karolínu v roce 1901 jako absolventka Filozofické fakulty na České univerzitě, což je ta zmíněná Marie Zdeňka Baborová, tady na známém snímku s tím řetězem slavnostním při své promoci. Nebyla první vysokoškolačkou, kterou bychom v Čechách našli. Byly tu samozřejmě možnosti studia v zahraničí, ale to byla věc velmi komplikovaná a rozhodně ne většinová, protože diplomy ze zahraničí nebyly dlouho uznávány. Když vstoupil v platnost zákon o nostrifikaci zahraničních diplomů, vyvolal obrovskou nevůli nebo nesouhlas, dokonce odpor těch studentek nebo těch absolventek ze zahraničí. Nostrifikací předpokládali, že bude míněno uznání toho diplomu z univerzity, která byla etablovaná, většinou to bylo ve Švýcarsku nebo ve Francii, ale ten zákon, tak jak byl napsán, předpokládal, že ty zkoušky budou studentky skládat znovu. Že to nebude jenom uznání diplomu, ale budou muset znovu prokázat svoji kvalifikaci a museli mít navíc složenou maturitní zkoušku na některém z rakouských gymnázií. Takže i tohle některé velmi limitovalo. Z toho důvodu třeba první české lékařky, které máme, nemůžeme vůbec zařazovat do té skupiny absolventek našich univerzit nebo vědkyň, protože obě dvě, Bohuslava Kecková i Anna Bajerová, měly diplom ze Švýcarska, z Bernu, z Curychu a ani jedné z nich nebyl tady u nás uznán, ani jedna vlastně tu svoji kvalifikaci nemohla v Čechách uplatnit. Marie Zdeňka Baborová už je jiný příklad. Ta si zažila takovéto jisté martyrium jenom s tím, když musela žádat o souhlas skládat jako externistka zkoušky v jednotlivých třídách gymnázií. Byla absolventkou Minervy a po maturitě se tedy zapsala na filozofickou fakultu. Věnovala se botanice a zoologii, v tomhle oboru také promovala a její promoce byla ohromně slavnostní záležitostí, které se účastnily řada osobností toho veřejného, spolkového, vědeckého života, tím, že opravdu je to ta první žena, která na staroslavné Karlově univerzitě získává doktorský titul. Ona přikročila vlastně tu bariéru nebo tu hranici uzavření vysokoškolského vzdělání tím, že působila dál na fakultě jako asistentka v tom ústavu, který tam máte zmíněn, Ústav pro zoologii, anatomii a embryologii. Její asistentské působení ale nebylo nějak zvlášť dlouhé. Její vědecké působení další pak
zkomplikovalo, nebo nevím, jestli se hodí sloveso zkomplikovalo, ale změnilo to, o čem to byla řeč, její sňatek. Provdala se, přestože její manžel ji nijak nebránil v práci vědecké, základním limitem bylo to, že se za ním odstěhovala do Čelákovic, což tenkrát pro denní dojíždění nebo vědeckou práci v Praze bylo samozřejmě komplikované. Narodili se jim postupně dvě děti a Marie Zdeňka Baborová se začala čím dál víc od té práce vědecké vzdalovat. Jestli to tam, prosím, můžeš překliknout. Tady jsou ukázky z jejich prvních prací. O tukovém tělese členovců bylo téma její doktorské práce, kterou pak vlastním nákladem vydala. Máte tam ukázku jejího rukopisu a uprostřed to vysvědčení laboratorní, to je spíš pro zajímavost podepsané Antonínem Fričem, jméno rodiny Fričových asi netřeba nějak zdůrazňovat. Antonín Frič byl jedním z těch, kdo se nebránil právě příchodu žen do svých laboratoří, do svého ústavu a tu Baborovou provdanou Čihákovou podporoval. Ona sama věřila, že se jí povede skloubit ten rodinný život s prací. To šlo ale opravdu jenom nějakou dobu, tady ještě doklad z její promoce a zápis z matriky. Poté, co k tomu manželství se přidala péče o děti, tak se vlastně vědecká práce Marie Baborové omezila spíš na občasný podíl na publikacích, ať už na korekturách publikací nebo si jako spoluautorka textu, a naprosto kriticky do jejího života pak zasáhla první světová válka. A situace po ní. Jedna z jejich dcer zemřela na španělskou chřipku, pro ní to bylo nesmírně zdrcující tenhle stav a úplně se uzavřela do soukromí. Po válce už se v zásadě nikde na veřejnosti neobjevuje, věnovala se pak už skutečně jenom manželovi a druhé dceři. Byla ochotná pak jenom přistoupit na spolupráci, když se znovu vydávala encyklopedie v Jandově nakladatelství, zoologická encyklopedie, do které ona předtím přispívala. Ale Zdeňka Baborová Čiháková je takovým ukázkovým příkladem většiny těch žen z první generace vědkyň. I když měly lidově řečeno našlápnuto ke kariéře, byly schopné, velmi pozitivně hodnoceny těmi svými mentory nebo kolegy, tak většina z nich buď dala přednost zcela dobrovolně podle své volby té rodině, nebo po nějaké době zjistili, že nejde tu rodinu a práci skloubit. A některé z nich pak rezignovali i proto, to bylo hlavně v případě lékařek, že se nechtěli smířit s takovým podceňováním ze strany okolí nebo takovým nahlížením skrz prsty na svoje schopnosti. Takže zůstalo vlastně u toho nakročení, u těch prvních úspěchů, které pak ale jakoby vyzněly do ztracena. A ta Zdeňka Baborová Čiháková bohužel nám tyhle osudy symbolizuje. Líp už na tom pak byly ty, které promovali už po válce nebo těsně před válkou, to už se i to společenské klima výrazně změnilo a tyhle průkopnice vědy, řekněme, jim prošlapaly cestu ke snažšímu působení a pak i k větším úspěchům. Tady trošku udělala takový jako přeskok, protože my se tady nebudeme dneska příliš zabývat asistentkami, kterých bylo opravdu nakonec hodně, už jsme o nich mluvili. Nakonec nejvíce jich nacházíme právě v lékařských oborech. A jelikož naše přednáška je krátká, tak my bychom asi nyní přešli k představení vlastně těch nejvýznamnějších žen, které v té první republice získaly akademické tituly a velmi aktivně se účastnili na vědeckém životě první republiky. Děkuji. Tak já bych začala nejdříve tedy profesorkami, respektive tedy mimořádnými profesorkami, protože vlastně žádná z těch žen řádné profesury do roku 45 nedosáhla. Rozdíl je tady taky samozřejmě v tom, že v roce 1939 byly uzavřeny vysoké školy s českým vyučovacím jazykem, takže tam dál vlastně postup v kariéře nebyl možný.
a byl možný pouze na školách s německým vyučovacím jazykem, takže tady máme potom některé profesorky, které byly jmenovány v době druhé světové války. Pokud se týká škol, z níž návrhy na jmenování mimořádnými profesorkami vyšly, tak jsou to v podstatě pouze ty kamenné školy. Já jsem říkala, že dávali méně příležitostí, ale paradoxně z nich pouze vyšly tedy profesorky a také docentky, protože s výjimkou Univerzity Komenského, tak na žádné z těch nově založených vysokých škol v Československu, právě třeba v Brně, nevzešla ani jediná docentka, nebo respektive první až vlastně za horizontem našeho chronologického vymezení v létě 45 je jmenovaná první docentka na Masarykově univerzitě, ale to už je mimo náš aktivní rád. My tím rokem 45 končíme především proto, že vlastně na podzim 1945 byly prezidentskými dekrety zrušeny vlastně všechny školy, vysoké školy s německým vyučovacím jazykem. Takže vlastně ta struktura toho vysokého školství se tak zásadně mění samozřejmě, že prostě to je pro nás ten mezník. Jo, mohli jsme třeba pokračovat do roku 48, kde je tedy další mezník samozřejmě, ale prostě přišlo nám logické, že tohle tak byl obrovský zásah do té struktury vysokých škol, že vlastně jsme se rozhodli ukončit tedy rokem 45, přišlo nám to tedy jako velmi, velmi logické. Pokud se týká oborů, pokud se ještě se vrátím k těm školám, takže z těch škol tedy je to jednak Univerzita Karlova, potom Německá univerzita v Praze, potom tedy jsou to, potom je to Německá technika v Brně a Univerzita Komenského v Bratislavě. Toč vše, pokud mě nešálí paměť, ale nešálí, určitě nešálí paměť. Takže toť vše, tak to jsou ty s výjimkou tedy Univerzity Komenského, což je nová škola vlastně založená po vzniku Československa, tak jsou to všechno kamenné univerzity, které měly za sebou už poměrně dlouhou historii a vesměs, tedy jak už tady bylo naznačeno, je to tedy z oboru přírodních nebo technických věd. Jedinou výjimkou je tam teda jednak Sibylle von Bola-Kotek, která vlastně získala nejdříve docenturu, potom tedy profesuru na právnické fakultě Německé univerzity v Praze, tak to je jeden tedy z humanitních oborů. A potom Milada Paulová, vlastně třetí v pořadí mimořádná profesorka vlastně v roce 1935, třetí v pořadí mimořádná profesorka, která byla v Československu jmenovaná. A pokud mě nešálí paměť, a to mě nešálí, tak to je úplně všechno. Takže z těch 7-8 žen vlastně vesměs jsou to technické obory. Takže já bych potom zmínila tady ty další, takže podle abecedy, tedy, takže o Sibylle von Bola-Kotek už jsem mluvila. Potom to byla doktorka medicíny a přírodních věd Hedwig Langecker. Ta působila na lékařské fakultě Německé univerzity v Praze, ale specializovala se na farmacii a farmakognózi. V těch oborech měla tedy i habilitaci v obou dvou a vlastně samozřejmě profesuru. Byla to druhá jmenovaná mimořádná profesorka v Československu. Ono to jmenování mělo takový poněkud skandální přídech, protože na to jmenování čekala skoro 4 roky. A v podstatě já jsem samozřejmě zkoumala, proč tomu tak bylo, takže jsem prohlížela všechny relevantní dokumenty a vlastně jediné, k čemu jsem jako potom dospěla, bylo to, že vlastně vláda se zdráhala schválit jmenování vědkyně, tedy, která měla německou národnost a očekávala tedy vlastně návrh z jiné univerzity. Tedy. Ten potom přišel právě z Univerzity Komenského, návrh na jmenování Boženy Šturové, Kuklové. A to teda šlo naopak, jako to byla řádově měsíců, otázka měsíců. A vlastně, když to potom přišlo té prezidentské kanceláře, že prezident musel to jmenování podepsat, tak to bylo jako velmi šalamounské, protože Božena Šturová-Kuklová se stala mimořádnou profesorkou okamžikem jmenování, kdežto
Hedvig Lange, která ještě musela na to jmenování čekat vlastně až do 1. října, kdežto ta Štúrová Kukla to bylo v červenci a do 1. října potom čekala Hedvig Lange na jmenování, takže i tady se to tímto způsobem zpozdilo. Takže to jenom, jako, jak říkám, mělo to jmenování, tedy lehce skandální příběh, zejména vlastně, a ona si potom i vlastně docela trpce Langeker stěžovala, že vlastně byla připravena o 4 roky profesorského platu. Ona samozřejmě zůstala na asistentském platu, ten ve srovnání s platem mořádou profesora samozřejmě byl velmi ubohý. Takže si trpce stěžovala, že vlastně tím průtahy byla připravena o profesorský nebo plat jako mořádného profesora, což se jí teda upřímně řečeno ani nedivím. Ona ještě byla známá tím, že vlastně velmi ráda podnikala jako výlety. Ona za léčivými rostlinami, takže jezdila třeba i na Slovensko o prázdninách, takže tam na ní dodnes vzpomínají, jak tam po loukách poskakovala tedy s takovou kabelou a tam jako trhala a místní kořenářky kontaktovala a tak dále a tak dále a vyzvídala. A v podstatě to jako její úsilí bylo korunováno úspěchem, protože ona odhalila rostlinu, která vlastně z té, která dokázala extrahovat látku, která vlastně léčila diabetes, nebo kterou vlastně jako velmi neobratně ti léčitelky používali na léčení diabetu a ona dokázala z toho udělat vlastně vědeckou záležitost. Paradoxní je, že v jednom článku, který teda vyšel na Slovensku, tak vlastně ten autor tam popisuje právě jakoby tenhle ten lék na diabetes a udělal teda za Hedvig Langeker, udělal muže tedy, protože samozřejmě to nepřechylené příjmení ho zmátlo, takže je tam Hedvig Langeker objevil, jo, taky. Tak jsem to samozřejmě uvedla na pravou míru, že se tedy jedná v tom článku, který jsem o tom psala, tak, jako, že se jedná tedy o ženu. Tak to jenom tak, co to bádání přináší, jako zábavné, velmi zábavné momenty. Tak to je Hedvig Langeker. Ona potom po válce tedy byla odsunutá do Německa, působila na Freie Universität Berlin, to bych jenom. Ale všechny samozřejmě ty grády, které získala, tady musela samozřejmě dělat znovu, stejně jako ta si byla von Bolekotek, ta potom působila na Vídeňské univerzitě, kde byla jmenovaná i první profesorkou práva vůbec v Rakousku, ale stejně všechno musela dělat znovu. Tak, teď podle abecedy Anneliese Niedhammer, to se přesouváme na německou techniku v Praze, ona byla botanička tedy a je to jedna z těch profesorek, která právě byla jmenovaná za druhé světové války v roce 1941. Opět ta celá rodina byla odsunuta po válce do Německa, působila v Německu. O Miladě Paulové už to jméno tady tedy padlo. Další takovou zajímavou osobností zase v oboru přírodních věd byla doktorka filozofie a přírodních věd Doris Schachner-Korn, která byla přeložena vlastně během druhé světové války z Německa, z CA, kde působila tedy na technice, tak byla přeložena i spolu se svým manželem do Brna, na německou techniku do Brna. A tehdy už tedy byla docentkou, přišla jako docentka, manžel teda už byl profesorem a ona byla v té době, kdy působila na té německé technice v Brně, tak byla tam byla tedy jmenovaná profesorkou. A po válce taky rodina byla, ona ani nemůžu říct odsunuta, protože ona prchá z toho Brna vlastně někdy na přelomu dubna května 45 s malým synem v náručí, bez manžela, tedy, který se za nimi tedy dostal, takže se dostávají, ona určitě během divokého odsunu tedy se dostává z Československa, manžel pravděpodobně taky, ale nicméně potom a zase oba dva působili v akademické sféře v Německu. Další profesorka, rovněž tedy německé národnosti, Maria Schmidt-Mittelbach, ta působila tedy na německé univerzitě v Praze, specializací patoložka, tedy o jejich osudech víme velmi málo. Víme, že pravděpodobně byla z Československa odsunuta
ale víme jen velmi málo o jejich osudech. Rozhodně nepůsobila v akademické sféře, protože to je poměrně snadné dohledat. No a poslední Božena Šturová-Kuklová, Komunistická univerzita Bratislava, už tady její jméno padlo. Tohle je jako velmi jako zajímavá dáma, ona za chvilku ještě o ní asi bude řeč. Ta vlastně nejen, že byla vdaná, to byly i jiné, tedy to byla Maria Schmittelbach, byla vdaná, Sibylle von Bolakotek byla vdaná, což to nebylo úplně tak jakoby neobvyklé, ale té Šturové-Kuklové bylo neobvyklé to, že měla 3 děti. To je vědkyně s největším počtem dětí, vlastně, na kterou jsme tedy narazili. 3 děti, z toho vlastně ty dvě měla, to třetí se narodilo teda až poté, co byla jmenovaná profesorkou, ale ty dvě děti už tedy měla. A manžel tedy působil také na Univerzitě Komenského, na rozdíl od ní tedy byl filozof. Tak to by byly profesorky a ono podobně tomu tedy s docentkami. Vlastně zase vesměs jsou to tedy dámy, které působily v přírodních vědách a z nich vlastně pouze jediná, jako z těch docentek, dosáhla profesorského hodnosti, a to byla doktorka filozofie Růžena Vacková, která vlastně byla profesorkou jmenovaná těsně potom po druhé světové válce, mimořádnou profesorku těsně po druhé světové válce, čili my už ji jako profesorku nemáme, ale máme ji tady jako docentku. Tam pokud se týká toho zastoupení těch oborů, které nebylo u těch profesorských, tak tam je teda jedna tedy vlastně etnografka, jedna právničku jsme měli, tam je další právnička, potom jedna geografka a jeden obor teorie metodologie přírodních věd a jedna filoložka. Takže to by bylo k celá docentek a asi budeme pokračovat dál. Tak já pokračovat. My jsme tady ještě vybrali jeden takový jako zajímavý, velmi zajímavý příběh právě dvou jako sester. A to právě té Marie Šturové-Kuklové a Marie Tumlířové-Kuklové. Abychom ukázali, jak jako různorodá mohla být jednak cesta ke vzdělání, jednak jak se potom ty osudy jako zamotají samozřejmě velmi složitě. Starší z těch dvou sester teda byla Marie Kuklová, tady později provdána Tumlířová. Ta byla ročník 1889, její sestra tedy 1893. Říkám to, protože vlastně je to pár let, ale vlastně ten vztah vlastně té rodiny k tomu, jako jak ty dívky se mají vzdělávat a kde se mají vzdělávat, byl naprosto diametrálně odlišný. Ačkoliv je to takto pár let. A oni se obě dvě narodili v rodině advokáta a byla to taková typická patriarchální rodina. Těch dětí tam bylo celkem tedy 6, 3 synové, 3 dcery. Samozřejmě synové se vzdělávali pochopitelně, dostali přednost. A ta Marie byla jako velmi nadaná, velmi toužila po studiích, ale otec usoudil, že tedy maximum pro ní bude měšťanka, že se stejně potom vdá, takže víc nepotřebuje vlastně se vzdělávat. Kdežto vlastně u té Boženky tam vlastně postupoval úplně jinak. Ono není teda zřejmé z toho, co se dochovalo, proč postupoval úplně jinak po pár letech. Protože vlastně té Božence vydupala až ve Vídni, aby mohla chodit na chlapecké gymnázium, protože reálka samozřejmě k přijetí na vysokou školu nestačila. Maturita na reálce musela to být na gymnáziu, takže otec neváhal jet až do Vídně, tam jí tedy vydupat, aby mohla chodit v Hradci Králové do chlapeckého gymnázia, což teda jí vydupal. A potom tedy šla studovat medicínu a končila v březnu 18, tedy těsně vlastně před vznikem Československa. A zřejmě pro tu svoji starší sestru nešťastnou, tedy vlastně, která nemohla studovat, byla takovým vzorem, že ona vlastně ve 30 letech odmaturovala. A zatímco vlastně Boženka už nastupovala do praxe, nejdříve chvíli v Praze a potom na tu Univerzitu Komenskou odchází do Bratislavy, tak za kariérou, tak vlastně ta Marie se hlásí na ČVUT, na zemědělství.
což jsem taky úplně jako nepochopila, proč zrovna si vybrala zemědělství, protože v té rodině jako žádná tradice jako velká zemědělská nebyla, nicméně si ho tedy vybrala a v podstatě to vypadalo, že bude směřovat stejně jako jí sestra k vědecké kariéře. Asistovala jako svému profesorovi a tak dále, tak dále. No a potom teda přišla nabídka, která se neodmítá, abych parafrázovala Dona Corleone, a to byla nabídka k sňatku. Jako velmi výhodná, tedy to je potřeba říci z hlediska sociálního statusu, velmi výhodná. No, takže se provdala tedy, postupně se jí narodili dvě děti, ale zajímavé je, že tu kariéru nevzdala. Akorát vlastně se ubírala ta kariéra jiným směrem. Ona se stala jako velmi vysoce postavenou státní úřednicí na Ministerstvu školství a národní osvěty. V oboru zůstala, měla na starosti tedy zemědělské školství. Takže vlastně zůstala tedy ve svém oboru a jako nikdy tu práci vlastně nepřerušila. A vlastně v roce 1934 potom se rozhoduje pro politickou kariéru vlastně a po odstoupivším poslanci vlastně se stává poslankyní Národního shromáždění a potom v roce 35 v parlamentních volbách kandiduje znovu a vlastně znovu je tedy zvolena poslankyní, takže končí vlastně juridická kariéra, začíná ta kariéra poslanecká. Kdežto vlastně kariéra té Boženy se kontinuálně vyvíjí na Komenské univerzitě vlastně k docentuře, kterou dostane v roce 28, potom k té mimořádné profesuře, kterou dostane tedy v tom roce 34. Takže tady to je takový hezký příklad toho vlastně, jak se mohou ty osudy jako dvou sester vyvíjet. Jenom o Miladě Paulové tady moc mluvit nebudeme, jenom si ji připomeňme právě proto, že se týká naší fakulty a je dobré to jméno stále mít na paměti. Ale my se jí teď vyhneme. O Miladě Paulové se mnohé napsalo v posledních letech. Existuje veliká monografie a je to skutečně velmi pozoruhodná osobnost. Stojí za to jí sledovat a máte možnost docela dobře se s ní seznámit. Jinou osobností, kterou jsme vám chtěli představit, která má teda nesmírně pozoruhodný osud, je absolventka německé vlastně filozofické fakulty, ale byla to geografka, která začala působit jako asistentka na německé univerzitě, ale záhy, protože byla, jak vidíte jméno, byla židovského původu, velice záhy se ukázalo, že na německé fakultě mladší kolegové jí v podstatě kvůli jejímu původu se jim je podařilo jako zlikvidovat jako konkurenci a ona pravděpodobně dostala nabídku podporovanou Tomášem Garrigue Masarykem být asistentkou na České přírodovědecké fakultě na oboru geografie, kde začala svoji neuvěřitelnou kariéru. Ona má za sebou velmi specifický život, který začal v Čechách, pak se přesunul do Velké Británie, uměla několik světových jazyků a toto jí umožnilo velice záhy publikovat ve všech možných akademických i neakademických časopisech. Zabývala se sociální geografií v Praze. Její práce o sociálním rozložení Velké Prahy je dodnes velmi ceněná. No ale proč ten osud je stále tak jako pozoruhodný, je samozřejmě dáno historickými okolnostmi. Poté, co Julie Bošeles se stala soukromou docentkou a přednášela na přírodovědecké fakultě a pokračovala ve své kariéře, do toho všeho zasáhla druhá světová válka a samozřejmě její vynucený odchod z univerzity, ale jí se z různých velmi poněkud záhadných důvodů podařilo skutečně z Československa uprchnout. Nejprve díky už to bylo v podstatě na hraně po příchodu nacistů do Prahy díky pozvání královské společnosti, britské královské společnosti na přednášku. A tedy ona už zůstala v Británii a pak se dost nejasným způsobem ocitá v Melbourne. A v Melbourne díky zásahu jedné vysoce postavené ženy, tehdejší prezidentky ženské Melbourne College, Women's Melbourne College,
získává práci právě na Melbourne College a tam pracuje jako asistentka, ale zároveň pomáhá holandské královské společnosti, geografické společnosti v mapování Tichomoří a vlastně je součástí vlastně velice jakoby tajných služeb holandských tehdy. A proč to říkám? Je to ze dvou důvodů. A důležité na tom je, že Bošelesová měla jednu mimořádnou možnost pracovat ve Women's College. To u nás vůbec nikdy neexistovalo v tom rakouském a německém prostředí. To je typická záležitost anglo-francouzského prostředí a také ruského. A je to opravdu něco velmi výjimečného u nás. A byl to opravdu jiný způsob vědecké práce a jiný způsob vzdělávání, než jakým procházely české ženy. Druhá bizarní věc, teda nebizarní, druhá zvláštní věc na jejím životě je vlastně ta spolupráce s tajnou službou a její návrat do Československa, kdy ona se vrací pozdě a vrací se se svou přítelkyní, tou ředitelkou, tou prezidentkou Melbourneské college, což byla doktorka, profesorka Greta Hort. A oni obě zůstali v Praze až do smrti Julie Moscheles-ové v roce 54, ale to nebylo jen tak. Tohle je jenom lístek z práce, který jsme získali od archivu z Melbourne, že opravdu měla zaměstnání v Melbourne na Women's College. A jenom abych dořekla tu zvláštní historku, která se týká Julie Moscheles-ové, která byla skutečně jednou z nejvýznamnějších vědkyň předválečného Československa a poválečného Československa v oboru geografie. Patří k zakladatelkám skutečně moderní geografie. Julie Moscheles neměla kam vrátit, veškeré majetky rodiny jí nebyly vráceny, jakkoliv prostě byla židovka, vrátila se takzvaně pozdě. Nebyla považovaná za Němku, protože učila na tedy české univerzitě a vlastně takové to bylo složitější, ale nemohla získat žádné ubytování a leta bydlela i se svou přítelkyní v podkroví přírodovědecké fakulty na Albertově. Tam žila opravdu hrozně dlouho, než se podařilo vyřešit její vůbec nějaké bydlení. Byla více či méně jí nebyla uznávána její práce vědecká jenom tak, jak se hodilo tehdy. A to se hodilo hodně, protože ona jako jedna z mála dokázala psát francouzsky, německy, anglicky, švédsky do zahraničních časopisů a její práce klimatologická byla skutečně velmi zásadní. Greta Hort s ní tady v podstatě ilegálně vydržela až do její smrti a posléze odjela zpátky domů. Ona byla Britka, ale dánského původu, odešla na univerzitu v Kodani, zde zakládala australská studia a nakonec dostala řád, královský řád. Takže a uznání Grety Hort v Dánsku je veliké, dokonce se po ní jmenuje jedna škola. Takže ten rozdíl je obrovský mezi těmi dvěma dámami, které se tak náhodně setkaly v Melbourne, ve Women's College. My bychom mohli mluvit strašně dlouho, protože jak jsme napsali tu knihu, tak o tom povídáme strašně rádi a stále, ale protože čas je neúprosný a máme ho opravdu velmi málo už. Já bychom tady chtěli zmínit opravdu několik jmen těch, kteří stáli za svými asistentkami leta, kteří je velmi silně podporovali, tutoři neboli mentoři, patroni a podporovatelé. Je tady několik jmen, skutečně jsou to specifická jména, hlavně přírodovědců. Prvního jistě znáte, druhého byste asi možná také znát měli. Václav Dolejšek je zakladatel moderní fyziky, uvažovalo se, zda má Nobelovu cenu dostat Hejrovský nebo Dolejšek. Nakonec ji dostal tedy Hejrovský za oběd polarografie. Dolejšek bohužel zemřel za druhé světové války, jako velmi složitě. Ale je to do dneška pro fyziky, je to skutečně klíčová osobnost. Třetím jménem je Ferdinand Schultz,
Tyto dva, ještě bych chtěla říct, Dolejšek s Hejrovským podporovali ty ženy, které už jsme, o kterých jsme už mluvili, nebyly mezi nimi tedy profesorky a docentky, ale jejich stopa posléze po válce je obrovská. Najdeme mezi nimi jména zakladatelek různých jako specifických fyzikálních a chemických laboratoří, zvláště bychom měli zmínit budoucí profesorku Němejcovou, Kochanovskou, jejíž jméno zase si i současná československá česká chemie a věda velmi, velmi váží. Ještě z těch jmen, které tam uvádíme, těch tutorů, nejsou to jenom přírodovědci a filozofové, ale jsou tam i právě profesoři technik německé. Zajímavým jménem je právě Ernst Waldschmidt Lenz, kterého jméno tady uvádím z toho důvodu, že na technice to byl právě tento chemik, který se zasloužil pro mnohé velkým kariérám mladých žen v jeho laboratořích, které potom přešly hlavně do zahraničí. Je tam takový zvláštní případ manželského páru Renáty Junovic-Kochanovsky a Waltera Kochanovsky, což byli jeho žáci, kteří těsně před válkou odešli na pozvání do Spojených států a ve Spojených státech se podíleli na výrobě antibiotik a dalších, takový, jako studovali penicilíny. Jenom úplně poslední věc je taková drobnost mezi těmi tutory nebo mentory, mohly být docela velké spory a někteří z nich museli svoje ženy dost významně podporovat i ve sporech se svými kolegy. To bylo takové velmi typické. A my jsme se již tady zmínili o tom, že nás překvapilo, že ženy, nemyslíme jenom profesorky a docentky, ale asistentky, se hlavně etablovaly v přírodovědných oborech. Myslíme si, že to bylo dáno tím, že v těchto v technice a v těch nových přírodovědných oborech šlo o obory nové, na rozdíl od filozofie, historie. A ty nové obory potřebovaly skutečně mladé, dynamické lidi a bylo skutečně jedno, zda šlo o obory, zašlo o ženy a muže. Další věc je, že představiteli těchto nových oborů byli mladí profesoři. A tito mladí profesoři neměli, vlastně museli budovat všecko znovu. Nevstupovali do struktur. Jejich struktury byly velmi pohyblivé a vlastně zároveň neměli tak vysokou prestiž. Tu prestiž získali až posléze. A zase to byl případ, typický případ toho, proč tam mohly vstoupit ženy. Nevstupovaly do nějakých oborů, kde by ta prestiž byla obrovská, jako byla historie. Historiček bylo fakt opravdu velmi málo, právě proto, že to bylo tak zásadní, byly zásadní pozice a řekněme, získat, postupovat od studentky historie, těch bylo hodně, přes asistentku až někam výš, vyžadovalo skutečně ostré lokty, které třeba například Milada Pavlová opravdu měla. Byly tam deformace pochopitelně rasové a zase i ty rasové deformace se netýkaly tolik oborů nevychovaných, jak my jim říkáme, ale v oborech, které měly jasné struktury a bylo opravdu těžké se konkurenčně prosadit, se využívalo i tato karta, řekněme, jakkoliv jinde tomu tak nebylo. Československo nebylo až do svého zániku, nebylo zemí, kde by právně byla jakákoliv diskriminace povolena. Čili i ženy židovské měly stejné pozice jako ženy české, německé, křesťanského vyznání nebo jiného vyznání. Ale přesto v těch silných oborech ta vnitřní deformace, ta vnitřní determinace rasou mohla být veliká. To se stalo, jako bych řekla, poslední případ naší prezentace. To se stalo osudné nejvýznamnější německé historičce, kterou jsme tady v období meziválečné měli, vynikající feministce,
která organizovala německé akademické ženské hnutí, opravdu skvělá historička, která působila v knihovně národní, v univerzitní knihovně, jmenovala se Kate Spiegel a její otec byl vynikajícím právníkem a jednu dobu měl být rektorem, bohužel zemřel, než měl být rektorem, přesto a možná právě proto Kate Spiegel byla odmítnuta docentura a tak jako mnohých, jak jako mnohé židovské vědkyně, asistentky, stejně tak jejich kolegové, se dostala do transportu a celá její rodina zahynula v některých z koncentračních táborů. Toto je samozřejmě černá skvrna na celé historii 20. století a týkala se i žen ve vědě, protože asistentek židovského původu bylo velké množství, zvláště německého a německy mluvících, protože německy mluvících židovek bylo více, mnohem více než českých a mezi nimi najdeme řadu velmi pozoruhodných osobností. A tím bychom skončili, protože už je hrozně moc času. A jenom prostě myslíme, že je to skvělý terén a stojí za toho sledovat. A kdyby jste někdo z vás jako studentů měli pocit, že něco takového chcete dělat jako svoji nějakou bakalářskou, magisterskou, disertační práci, tak ten terén je volný. Děkujeme vám za pozornost. Pokud se chcete ještě něco zeptat, ptejte se rychle, ještě malinko, asi máme čas. Ano, prosím. My jsme ji tam měli. Ta byla mezi docentkami. To je naše mimořádná docentka, to je pochopitelně významná osobnost Filozofické fakulty a k Albíně se rádi vracíme a Albína má to štěstí, že jí byl vydán její vědecký deník, ona ho sama nazývala Scientific Diary, její osobní deník sama spálila, ale abychom ty ženy vědkyně stejně jako muži, ale ty ženy víc měly opravdu jako krušné osudy u Albíny, tomu to je také, protože ona, protože byla vlastně přítelkyní Jana Patočky a jiných filozofů významných a dostávala se do sporu okamžitě po roce 48, tak i její činnost na této fakultě byla velmi záhy v 50. letech ukončena a byla přestěhována povinně z Prahy do domova důchodců v Terezíně. Tam se nám ztrácí 10 let více či méně stopy, protože přišly povodně a veškeré podklady, které by tam mohly být, prostě neexistují. Na její pohřeb přišly 3 žákyně její a prostě po ní jako se slehla zem, ale je to osobnost, která stojí za to a tu máme naštěstí aspoň vydaný deník a vyšlo několik docela důležitých článků, korespondence s jiným filozofem Robertem Konečným. Asi by stály za to sledovat její styky právě s Janem Potočkou, s Pelikánem a s dalšími. Na Albínu jsme nikdy samozřejmě nezapomněli, jenom už jsme ji dělali předtím a tak nám k těm přírodovědkyním se nám zdála teď, jakože budeme mluvit jinak. Prosím, ještě nějaký dotaz? Jestli ne, tak vám opravdu moc děkujeme za pozornost a těšíme se, že někdo z vás napíše nějaké práce.